OKTAGON poprvé zamíří dobít sever. 15.4. Home Credit Arena Liberec. OKTAGON se řítí zpátky do Bratislavy. Už 29.4.2023. Srbsko-moldavská bitva a 7 let věkového rozdílu mezi dvěma skvělými bojovníky. Bojan Veličković, jedna z největších hvězd OKTAGONu. And coming to game changer to bring the fire. Bojan, stejně jako ostatní, přišel tuhle pyramidu ale vyhrát. A má na to všechny dovednosti a rozhodně i zkušenosti. Pre Bojana je toto najväčšia životná šanca, ako získať veľký jackpot a zanechať svoje meno v histórii MMA veľkými písmenami. I really love OKTAGON fans and I love how passionate about fighting they are. So I want to give them exciting fights. I want to make every minute worth it. Proti Bojanovi nastúpi Ion Surdu. Surdu přichází s vizitkou skvělého bojovníka, kterému lidé věří, že dokáže Bojana porazit. My last fight was against the first number in USA and PFL veteran and I won him in 58 seconds. Surdu je postrach a kat svojich súperov. Nielenže je extrémne dobrý v postoji, ale navyše reprezentuje obávaný polský gym Ankos MMA, ktorý z neho urobil bojovníka nebezpečného v každom smere. Bude mu to však stačiť na čierny pás jiu-jitsu Bojana Veličkoviča? Never meet guy like me. And I promise, when I will come to the cage, you'll saw the real Dracula there. Your time is over. Tohle je zápas, na který se rozhodně hodně těšíme, protože nejenže je to balkánské derby, je to derby, ve kterém nastupují dva skvělí bojovníci. Surdu je v tuhle chvíli v první stovce střední váhy. Samozřejmě ta čtyřka u něj je omyl. V našich žebřících nefiguruje, ale to není to důležité. 9-12 vítězství dokázal ukončit v prvním kole. A jak jsem říkal, je to 93 přední váhy ve světovém žebříčku. A mimochodem můj kamarád ze Survivoru vyhrál rumunskou show Survivor. A Rumuni, prosím tě, hrajou 6 měsíců. Ty 3 měsíce ti můžu říct, že jsou hodně kruté, ale být tam 6 měsíců je... Dokonce jednou se jim to moc líbilo, tak hráli 7. A s rumunským hostem teď bydlíme naproti sobě. Takže spolu trávíme nějaký ten čas i s bulharským. A to je tedy velká věc. A to zdaleka ani nehrají o takové peníze jako my. Myslím si, že vítěz tam bere 30 000 euro. No, tak na hodinu to mají celkom lacné. To teda. Krásně jsi to zabil. Má spoustu příběhů, jakmile sundá triko ke svým tetováním. Má runy bojovníků. Takové speciální runy vytetované, má vytetovaného originálního Drákulu, Vlada. Ke všemu má nějaký zajímavý příběh. No, velmi jsem zvědavý na tento zápas. Surdu je naozaj extrémně tvrdý v tom postoji. On z 12 zápasů 9 ukončil KO, TKO, iba jeden na submisiu. Bilancia 12-4. No a v poslednom zápase vyhral KO s Ferrerom, ktorý to má 18-4, sfúkolo do minuty. No a uvidíme, ako bude pripravený na Veličkoviča. Ja osobne si myslím, rozhodujúce bude to, či sa mu podarí ubrániť Veličkovičov pokus o zobratie súboja na zem, pretože Veličkovič má 9 ukončení na submisiu. A na druhej strane Surdu nikdy nebol ukončený submisiou, takže uvidíme. A tady je Bojan Veličković. Za Tip Sport nastupuje do dnešního zápasu. Poprvé za všechny své zápasy, a že už jich je, tohle je 34. si nepřivezl vůbec nikoho z rodiny. 9 vítězství má submisí, jak si říkal, je to černý pás jiu-jitsu.
No a keď sme začali teda to prepojenie, tak stretol sa s Kozmom Apollom a Kertesom, s účastníkmi. Kertes sa dokázal poraziť a s Apollom a s Kozmom prehral. Takže má už celkom zaujímavé skúsenosti s účastníkmi. Je to, jak říkáš, po zápase s Apollem uvažoval, že ukončí kariéru. Byl zlomený, měsíc před zápasem mu umřel otec, ten zápas se mu nepovedl tak, jak by samozřejmě chtěl. A dostal nabídku být vlastně součástí takového klubu majitelů Elevation týmu, který je velmi úspěšný v Colorédu. A prostě byl dost na dně, nicméně pak přišel Game Changer a on ho vzal jako svoji motivaci. Možná až trošku přísně říká, že to je v jeho letech poslední šance na to, aby zúročil všechny ty roky tréninku, to, co do toho sportu všechno dál. Měl smůlu v UFC na rozhodnutí bodová. Teď je tady poprvé v historii svých zápasů bez jakéhokoliv člena rodiny a uvidíme, jak moc tohle soustředění přinese úspěch. No, tam od 33 zápasov bol iba dvakrát ukončený, takže Surdu stojí proti chlapíkovi, ktorý naozaj nebýva ukončený, aj keď je to Surdu specialita. Tu navidíme 34, 27 rokov, plus minus výška úplne identická, zápasová skúsenosť výrazná na strane Bojana Veličkoviča. No a na tým sporte favorit Bojan za 1,35. No a nás čaká naozaj skvelý zápas, ktorý má predpoklady aj na zápas večera. No ale uvidíme, čo nám ukáže samotný zápas. Ladies and gentlemen, our next contest is a welterweight bout. It is scheduled for 3 5-minute rounds. And the referee in charge is Jan Voborník. Let me introduce you, both fighters, and we will start in a blue corner. He's 27 years old, 185 centimeter tall, and weighing at 77.1 kilo. He represents Ankos MMA Poznań, and the coaches in his corner are Andrej Kočelský and Marek Draždinský. He has a professional record of 16 fights, 12 wins, 10 finishes, and only 4 losses. He's number 92 in a middleweight, and fighting out of Moldavia in the blue corner, Jan Dracula Surdu! In the red corner, he's 34 years old. He stands 186 centimeter tall and weighing at 77.5 kilo. Represent Elevation Fight Team, and the coaches in his corner are Sean Madden and Peter Straub. He has a professional record of 33 fights, 21 wins, 16 finishes, and 12 losses. Representing Neruda Cup Team, Tip Sport, and fighting out of Serbia, Bojan Prometheus Veličković! Guys, you know this game. Go hard, but always fair. If you want to touch gloves, do that and go back to your corner. Best of luck for both of you. Tak Surdu alebo Veličkovič budú ďalším postupujúcim. To nám ukáže tento zápas. Musím ti říct, že Surdu vypadal neuvěřitelně odhodlaný. Bojan se na něj tak díval při tom stardownu, jako mám na parku, ale Surdu měl ten pohled Drákuly, chci pít tvoji krev. Jak BJ Penn, když si lízali ze svých rukavic. Surdu je nebezpečný kickboxer, fantastický stand-upper. Bojan nemůže do žádného úderu jít jen tak na půl plynu. Pokud to takedown z velké vzdálenosti, tohle nebude fungovat. Surdu opustil Rumunsko a Moldávii kvůli tréninku. Přišel do Polska, během 6 měsíců se naučil polsky, umí 6 jazyků. Z YouTube a filmů se naučil anglicky za 9 měsíců.
Je to neuvěřitelně inteligentní bojovník, což mimochodem dokládá i to vítězství v rumunském Survivoru, protože Survivor nevyhraješ jen tak náhodou. A ten začátek je z jeho strany velmi soustředěný, tvrdý a dobrý. No, působí velmi energicky, naozaj nabudeně. Prenesol do zápasu aj to, čo sme videli, ako si spomínal v tom predzápasovom krátkom stand-upe. Bojan má vynikající kopy. Poď, jak Surdu vypadá veľký, ty jeho ramena, záda. Myslím si, že bude mít tak 7 kilo proti Bojanovi na vrch. Tvrdé round kicky. Oh! Oh! Zájemný knockdown! Surdu je out! Surdu je out! Videl som jeho oči! Tohle je blízko finiši, já nevím, jestli furt Surdu už nespí. Ne, zatím má zvednuté ruce. Konec! Neskutočné! Wow! To byl chvíli zájemný knockdown. Ale Beličkovič okamžitě nasadil škrtenie, naozaj toto byl puf! Za mňa som rád, že je možnosť Lucky Losera, pretože Surdu ho rozhodne by som chcel ešte vidieť. Co teda, ako videli sme ho necelé 2 minúty a za tú dobu to bol fantastický zápas, nebo možná nieco přes dvě, ale... Presne, jak hovoríš, fantastický zápas a oni sa tam vzájemne trápili, Bojan to trápil čistejšie a hneď vedel, že trápil, išiel do toho škrtenia a nakoniec tento zápas bol ukončený v prvom kole, ale... Naozaj paráda. Velmi rád bych teď viděl vlastně ten vzájemný úder, jestli jsme schopni vystříhnout čistě tuhle tu záležitost a pustit si jako první, tak ne. Pustíme si celý ten průběh toho zápasu. Tak tohle bylo neuvěřitelné. Surdu nastoupil skvěle, ale Bojan Veličkovič nakonec dokázal proti tohle, ono, to je ten vzájemný úder, po kterém šli oba k zemi. Pim, oba dva trefili, ale Bojan prostě lépe. Bojan tam skvěle využil to, že Surdu mu se tě ruky rozišly, dal tam to škrtení úplně krásné, to rameno mu tam natlačil, stočil se do toho a tu vidíme, že už to Surdu odklepal, takže... No, naozaj, wow, výborný zápas. A je škoda, že jeden z těchto pánů musí být porazený. Tu vidíme, všetky údery iba 5-7, signifikantnost 5-5 na obou stranách. A cez to všetko zápas ukončený do 2 minút. Ale niekedy za 2 minúty sme svedkami viac a väčšej akcie ako za 15 minút v iných zápasoch. Ladies and gentlemen, we know the winner in this fight after 2 minutes and 55 seconds in the very first round. Referee stopped the fight by Anaconda Choke. The winner coming from the blue corner, Bojan Prometheus Veličkovič. Bojan Veličkovič, wow, wow. One of the most dramatic moments I've ever called cage side. You both connected. It looked like a double KO in the making, but you reacted first. Your jiu-jitsu kicked in. You set up that anaconda and you got that finish. Just sum up that moment, if you can even remember what happened in the fire of that moment. I do. I mean, I worked really hard. As I mentioned in my video, promo video, I worked really hard on my jiu-jitsu last couple months. I won silver at the World Championships in December. I got my black belt in jiu-jitsu. I was feeling really confident because I know that I worked really hard, and to get here and to do that, it feels really amazing. You earned it in full.
you were talking about retirement almost. You were talking about stepping away from the sport, maybe for a little break. You had a very emotional fight at Octagon 36 after you lost your father, and now you decide to step back in to see all if all this training, you really could prove that you could climb to the top of this European mountain. Sum up the emotions and give a message back home to those watching that have followed you throughout this career. Yeah, today's actually 6 months since my dad passed, and my family got together today to go to give him respect. And I was feeling that I missed out not being there, but again, being here, living this moment right now, I pray all day that my dad be with me here today. And I felt his presence, and I know that he helped me get this win, because one thing that my dad was always telling me, don't be violent, don't try to hurt someone, try to submit someone, try to be smarter than them. And when he mentioned in his video that he's coming for blood, I was like, I hope that I can submit him and that none of us loses blood or tastes blood. So that's a very important lesson that he taught me, and I'm very happy that I had him in my life. I love my family. I miss you guys. I'll say in Serbian, nedostajete mi puno. Žao mi je što nisam mogao da budem s vama danas, ali znajte da sam uz vas, znajte da sam uz Dukija i da je on s nama ovde. Fantastic. Já jenom to si přeložím, Bojan říkal, dneska je to na den přesně 6 měsíců, co vlastně odešel můj táta, bojoval jsem s Apolem měsíc po tom, co mi zemřel, a jsem moc rád, že jsem dnes dokázal zvítězit. A on říkal, můj dnešní soupeř, že budu se snažit o to, aby to byl hodně násilný zápas, ale táta mi vždycky říkal, neubližuj lidem, a pak, když je to jenom trochu jde, tak jej uškrť. A já jsem moc rád, že jsem vlastně v jeho jméně dnes dokázal celý den strávit a že jsem ho mohl uctít tímhle vítězstvím a neublížit vlastně Jonovi, ale jenom ho uškrtit. Listen, Bojan, you are through to the next round. Listen to this crowd, listen to what they mean to you. Ladies and gentlemen, give it one more time. Bojan Veličković. Okay, just for everybody at Easton who got together to watch me, my little kids, I'm a jiu-jitsu coach for little kids from 7 to 12 years. They got together to support me, so thank you guys. I love you all. I'll see you on Monday at the training session. Let's go. Okay, quick word with you, my friend. Jon Sørlund, my goodness. What a moment, a crazy connection where you both got dropped. You have a smile on your face. A bittersweet battle, though. Just sum up your emotions for us. Hey, guys. You know, fact, it's part of sport. Yeah, it's... I can't imagine that, you know. I'm a fighter. I'm come here for the win, and I know it will be a tough fight. But for sure, it's not what I expected. It was my mistake, and I this is part of our job. I'm ready to fight the next event. I want to fight the next event, another event, so I'm ready to fight in this, because I didn't show nothing. I show like a maximum 10% of my skills, and I know I can more. So yeah, this is part of our job. You take it very graciously. You are one of the most dangerous, fantastic fighters I have ever called. Let's give it one more time. Jon Sørlund! Tak, Jon Sørlund. Povedal, že neočakával to, čo sa stalo, ale je to súčasť v podstate MMA zápasníkovej kariéry. Aj tá prehra tam patrí a je pripravený opäť v ďalšom turnaji nastúpiť, podať lepší výkon a ukázať niečo, ako sám povedal. Dnes neukázal takmer nič, aj keď teda my s tým nemôžeme súhlasiť. Bol to naozaj skvelý 2 minúty, naozaj veľmi pekný, atraktívny zápas. Každopádne Sørlund povedal, že je pripravený nastúpiť do ďalšieho zápasu, napraviť si chuť a ukázať, čo je v ňom. Octagon poprvé zamíří do Bícever. 15.4. Home Credit Arena Liberec. Octagon se řítí zpátky do Bratislavy. Už 29.4.2023.